Tak já myslím, že diváci, kteří dneska dorazili na, na zimní stadion, tak viděli velmi atraktivní utkání se vším všudy, s emocema, s gólama, se spornýma situacema. Myslím si, že ten zápas měl doopravdy všechno. Já jsem hrdý na to, jak naši hráči k tomu zápasu přistoupili, a když proti nám dneska stálo těch aspektů hrozně moc, tak jsme se s tím dokázali neskutečně vypořádat obětavým týmovým výkonem. Jsme si došli pro dva body. Výborný výkon dneska podali hráči ve speciálních formacích, ať už v oslabení nebo přesilovkách. Škoda jenom, že se nám nepodařilo proměnit dlouhá přesilovka 5-3, ale klobouk dolů před tím, že jsme z tohoto zápasu dokázali získat dva body. Utkání to bylo pěkný, no bohužel my jsme chtěli vyhrát za 3 body. Nevím, jaký aspekty kolega myslel. My jsme taky o aspektech mohli mluvit a taky jsme rádi, že jsme se z toho vylízli, protože těch videí tam bylo na můj vkus poměrně moc, ještě že nemohlo být 20, bylo by 20, ale bohužel jsme neproměnili šance, které jsme měli, a v tom prodloužení jsme udělali zbytečnou chybu a ten zápas jsme prohráli, takže bereme bod. Je to po dlouhé době jeden, je to málo, ale je to lepší než nic, protože my potřebujeme každý, když vidíme, jaký zápasy se hrajou, jaký jsou výsledky, tak pro nás je každý bod zlatý.